No, tak karní byl terier. Karní terier. Karní terier. Karní terier. Karní terier. Karní terier. A zase za. Zase by ten byl. A teďka za. Tak takhle jo, ale... Ještě jednou bych to dělala. No. Takhle přesně, já jsem jim udělala. Já jsem nechytovala. Mám prčku. Napravo, no, ne, to je to. Je to nejo. Je to nejo. Je to nejo. Je to nejo.